Zde, na sídlišti v Zátiší, trénuje již několikanásobný mistr světa v kickboxu Luboš Šuda na svůj další zápas. Pojďme se za ním nyní podívat. Luboš se v tuto chvíli připravuje úplně na jiný styl boje. Luboši, o co vlastně jde? No, do posávajce jsem vlastně dělal pouze full kontakt, kde se mohlo kopat od pasu výš. A v současné době je takový trend nejlepší turnaj na světě. Vůbec nejvíc existuje takový turnaj pod názvem K1, který se v finále vždycky uskutečňuje v Japonsku. A je to styl boje, ve kterém se může útočit jak na vršek těla, nohama, rukama, tak na spodek těla, že se může kopat do nohou, do stehen soupeře a můžou se zde používat i kopy koleny. Kde hodláš uskutečnit svůj první zápas v tomto boji? Teď se připravuju na první svůj zápas v tomhle stylu, vlastně, který bude 5. října zde v Praze v hotelu Pyramida. A během prosince, myslím, že by to mělo být 2. prosince, bude v hotelu Hilton v Praze evropská část kvalifikace na tento turnaj do Japonska, kde se vlastně vyřazovacím způsobem sjede 8 borců a vyřazovacím způsobem finalista nebo vítěz celého turnaje postupuje do Japonska na absolutní finále tohoto turnaje. Když tě tak poslouchám, čeká tě opravdu těžký boj. Jak ses na tohle to vůbec připravoval? No, já jsem začal poslední rok, jsem měl jenom jeden zápas, protože jsem se snažil trošku nabrat. Měl jsem teď 95 kg, protože v tom turnaji není rozdíl ve váhových kategoriích. Je to prostě otevřený turnaj, kterého se může zúčastnit člověk s 80 kg nebo ze 140. Záleží na každém, kolik bude mít a s čím dokáže bojovat. Takže jsem se snažil trošku nabrat, protože samozřejmě čím víc kilogramů, tím větší výhoda. No a v současné době zde mám trenéra z Ruska, který je opravdovým špičkovým odborníkem, trenérem, co se týče thajského boxu, který má k tomuto turnaji nejvíc blízko svým stylem, poněvadž thajský box je vlastně to samý, údery koleny, kopy na nohy, jenom se tam nesmí používat lokty v té kádnice. Luboši, děkujeme za rozhovor a přejeme ti pochopitelně úspěch. Naschle. Moc krát děkuju, naschle.